Štěstí je nádherný pocit. Přátelství je bezmezná důvěra. Láska je naším nejvyšším cílem. V největším nákupním společenství na světě o to usilujeme. Karta, pomocí které zmírňujete nouzi druhých. Karta, pomocí které se dělíte o vaše štěstí. Každý den. Všude. Na všech kontinentech. Na celém světě. Lioness. Musíte jít dnes ještě nakoupit? Nebo jste již všechno vyřídili včera? Nakupování patří ke každodennímu životu a někdy si člověk chce dopřát také něco hezkého. Nejlépe co nejvýhodněji. Mnoho obchodů vás proto láká věrnostními kartami. Ovšem jsou tyto slevy opravdu zajímavé a skoro každý obchod má svou vlastní kartu. Jaké by to bylo, kdybyste měli jen jednu kartu, se kterou ušetříte u velmi mnoho společností? Ta nyní existuje, zdarma a bez závazku. Lioness Cashback Card. Nezbíráte žádné hvězdičky, motýlky nebo body, ale peníze v hotovosti. S Lioness získáte při každém nákupu u partnerské společnosti peníze zpět. A to každý týden. Může to být několik tisíc korun ročně. Například ve středu jdete nakoupit boty a pak si dopřejete kousek dobrého koláče. Ve čtvrtek natankujete, v pátek obstaráte potraviny pro nastávající rodinnou oslavu. Pokaždé, než zaplatíte, předložíte u pokladny vaši Lioness kartu. Následující úterý obdržíte od Lioness SMS, jako je tato. Ano, úterý je velice příjemný den, protože tento den přichází SMS zpráva a tato SMS zpráva dává informaci, kolik mě Lioness posílá peněz na můj účet do mé banky. A je to velice pozitivní zjištění. Lioness byl založen v roce 2003. Začátkem roku 2012 je společnost aktivní již ve více než 30 zemích a má miliony registrovaných členů. Každý den tisíce přibývají. V příštích letech budete moci využívat Lioness Cashback Card v celé Evropě. Také v Severní a Jižní Americe, na Blízkém východě, v Africe a Asii Lioness již odstartoval. A proto je Lioness nejúspěšnější nákupní společenství na světě. Myšlenku o tomto jedinečném programu výhod měl jeden Rakušan, Hubert Freidl. Tato myšlenka vznikla jednoho pátku odpoledne před mnoha lety, kdy jsem stál na pokladně v jednom nábytkovém obchodě a ptal se té milé dámy na pokladně, jestli bych mohl dostat více procent. Na to ona řekla, samozřejmě můžete dostat více procent, pokud více nakoupíte. A já se zeptal, mohu to také udělat společně se svými přáteli a příbuznými? Ona řekla, proč ne, pak to bude skupinový nebo souhrnný nákup. To by šlo. Na základě toho vznikla jednoduchá myšlenka a dnes jsme největší nákupní společenství na světě. To má také svůj důvod, protože karta, registrace a kompletní servis jsou zcela bezplatné a získat z každého nákupu peníze zpět chce samozřejmě každý. Lioness nabízí nejvyšší kvalitu servisu. Za to ručí ISO certifikace. A také TÜV Rheinland potvrzuje obsáhlé výhody pro členy. A nejen vy profitujete. Každým nákupem konáte dobro, protože část všech obratů, které byly učiněny přes Lioness, jde automaticky na Lioness nadaci. Child and Family Foundation financovala a zaopatřila již desítky projektů v 18 zemích. Například 2 sirotčince pro 100 dětí v Tanzánii. Nebo obnovení školy na Filipínách pro více než 400 dětí. A mnoho dalších projektů se již plánuje.
Greenfinity, druhá Lioness nadace, se zabývá tématem, které se týká nás všech. Ochrana životního prostředí a klimatu. Trvalé projekty pro budoucí svět. Jako Lioness člen to vy díky vašim nákupům umožňujete. Nakupujeme všichni a nakupovat budeme. Avšak každý nákup provedený skrz systém Lioness je nejenom o mnohem výhodnější, ale zároveň konáte dobrý skutek, protože z každého eura jde cent na nějaký dobročinný účinek. Společně konejte dobro a ušetřte peníze v hotovosti. Lioness má v samotné Evropě již přes 20 000 partnerských společností. Na více než 150 000 místech na celém světě můžete Lioness již využít. A denně jejich počet roste. Ať už chceme nebo ne, konzumujeme. Potřebujeme jídlo, pití, oblečení a také se nechceme zříci toho, co nám dělá radost. S Lioness získáte při každém nákupu u partnerské společnosti peníze zpět. Jak to funguje? Zákazníci chtějí stále nejlepší ceny a společnosti více obratů. Díky novým a stálým zákazníkům. Lioness spojuje oba zájmy a vyjednává u partnerských společností jedinečné podmínky. Dle odvětví mezi 3 až 20%. Pro jednotlivce by toto bylo nemožné. Partnerské společnosti tuto výhodu rády poskytují, protože jsou spokojeni s obratem a novými zákazníky. Spotřebitelé nezbírají už žádné hvězdičky, ale mají skutečně více peněz v peněžence. Proto přivádí Lioness své členy k partnerským společnostem, protože tam ušetří. Společnosti nemusí již hledat zákazníky, nyní zákazníci najdou společnost. To znamená, že společnosti ušetří peníze za drahý marketing a mohou tím pádem poskytnout trvalé výhody pro Lioness členy. No, když potřebuju natankovat, já přesně vím, kam musím jet. A mohu upřímně říct, že mnohokrát riskuju nedojetí, abych dojel tam, kam mám, to znamená k partnerské benzínové stanici Lioness. Jsme obchodním partnerem Lioness, společnost Cestovní kancelář, již 7 let. Od počátku zaznamenáváme trvalý každoroční nárůst klientů a samozřejmě obratu. Začali jsme vydávat Lioness Cashback kartu jako svoji vlastní věrnostní kartu a díky tomu nejenom nám to přivádí zákazníka zpět do našeho obchodu, ale současně dalšími nákupy zákazníka se nám vrací naše peníze zpátky. Lioness kartu mohu jenom doporučit a také to děláme. Samozřejmě, že se účastním v Lioness. Nic to nestojí a přináší mi to peníze. Když najdu peníze na zemi, také je přece zvednu. Cashback kartu, která na celém světě funguje u desítek tisíc partnerských společností a šetří peníze, chce každý. Je jedno, jestli při nákupu za rohem nebo v hotelu na dovolené, při pronájmu auta v Kanadě nebo při nakupování v Miláně. Pokaždé získáte peníze zpět na váš osobní bankovní účet. V dnešní nejednoduché době má každý uspořený cent dvojnásobnou hodnotu. Klienti společnosti Lioness mají díky cashback kartě z každého nákupu peníze zpět a to je s jedinou kartou výhod. Kromě cashback kart existují ještě 3 další možnosti, jak nakupovat s Lioness. Za prvé, prostřednictvím originálních poukázek, které obdržíte u Lioness, za druhé, při online nakupování přes Lioness web stránku a za třetí, při nakupování s vaším chytrým telefonem. V současné době využívá mnoho členů originální poukázky partnerských společností například pro měsíční tankování. Zaplatíte například 5 000 korun a obdržíte ve stejné hodnotě poukázky na tankování pro Lioness partnerskou společnost. A za vaši objednávku poukázek obdržíte od Lioness peníze zpět. Poukázkový model umožňuje i Lioness partnerským společnostem, které ještě nepřestoupily na moderní kartový systém, zúčastnit se úspěšného konceptu. Další možnost, jak profitovat z Lioness, je online nakupování. Už nyní je Lioness jedna z největších světových platform pro online nakupování. Projděte si www.lioness.com a nechte se překvapit množstvím renomovaných online obchodů. Perfektní pro vaše osobní nákupy.
A kromě toho můžete využít Lioness přes váš chytrý telefon. Mobile cashback je trendem budoucnosti. Pomocí Lioness aplikace najdete všechny partnerské společnosti ve vašem okolí. Při nákupu jednoduše ukažte vygenerovanou poukázku na vašem displeji a profitujte. Díky četným dalším nástrojům můžete spravovat daleko více než jen vaše vlastní nákupy. Aplikace je ostatně k dispozici také pro váš iPad. Jak se stanete Lioness členem? Zcela jednoduše. Někdo, kdo je u Lioness již zaregistrovaný, vás u Lioness přihlásí. To znamená, členem se můžete stát pouze na základě doporučení jiného člena. A to se vyplatí pro oba. Ve formě peněz. Nový člen má radost z neobyčejných výhod a doporučitel má z toho také radost. Při nákupech nového člena u partnerské společnosti obdrží podíl nákupního obratu. A to pokaždé. Členem Lioness jsem od roku 2008. Využívám Lioness pochopitelně jako zákazník, protože si mi vrací peníze zpátky. A stejně tak to využívá 32 mých přátel, někdo nakupuje více, někdo míň a jsou tu pochopitelně i ty přátelské bonusy. Kdybych měl porovnat přátelský bonus s čímkoliv, co jsem mohl obdržet někde jinde, například v bance nebo podobně, tak nic podobného jsem zatím nikde nenašel. A takto to funguje. V oděvním odvětví poskytuje partnerská společnost například 8% členské výhody. Z nich dostanete 7%. 1% zaplatí Lioness za nejefektivnější formu reklamy na světě. Osobní doporučení. Toto procento je takzvaný přátelský bonus. 0,5% přímý a 0,5% nepřímý. Co to znamená? Zaregistrujete například přítele, který pak se svou cashback card půjde nakupovat. Nyní profituje i on. Ale i vy máte důvod k radosti. Protože každý nákup vašeho přítele se vyplatí. 0,5% jeho nákupních obratů se převede na váš účet. Pokaždé. Co nyní udělá váš přítel? Také on šetří se svou cashback card. A tak ji doporučí dále. Tím obdrží i on 0,5% přátelský bonus. Pokaždé, když jeho přátelé nakoupí u Lioness partnerské společnosti. Protože díky vám bylo toto nepřímé doporučení teprve možné, opět profitujete. Opět 0,5%. Přátelský bonus platí pro každé doporučení první a druhé úrovně. Na začátku jsem řekla o Lioness pár svým přátelům a nyní mám již ve svém týmu přes 200 členů nepřímých a z jejich nákupů já získávám přátelské bonusy. Každý z nás zná stovky lidí. Řekněme, že zajistíte pouze 20 vašim přátelům Lioness výhodu a pak profitujete z jejich obratu. Vycházejme z toho, že každý z vašich 20 přátel doporučí kartu pouze 4 dalším přátelům. Už máte 80 nepřímých doporučení. Takže celkem 100 osob, které díky vám nakupují přes Lioness. A tím pokaždé pro vás činí obraty. A to nejlepší. Počet doporučených členů je neomezený. Můžete do svého týmu registrovat tolik lidí, kolik jen chcete. 0,5% přátelský bonus obdržíte pokaždé. Když každý z vašich přímých a nepřímých doporučení měsíčně nakoupí přes Lioness za 10 000 korun, získáte z toho vždy 0,5%. To znamená 50 korun na osobu. U jednoho 100 osob to znamená 5 000 korun měsíčně, 60 000 korun ročně. A pokud budete počítat zdrženlivěji, dokonce i polovina z toho by bylo stále ještě 30 000 korun. A k tomu se ještě přidá to, co získáte zpět z vašich vlastních nákupů. Tak jednoduché to ještě nikdy nebylo docílit dodatečného měsíčního příjmu. U Lioness profitují všichni. Získáte peníze zpět a přátelské bonusy. Stejně tak vaši přátelé. A také partnerské společnosti jsou nadšené. Win-win-win situace. A to nejdůležitější,
Každým nákupem jsou podporovány projekty Lioness nadací. Společně profitujte, společně konejte dobro.